Zdraví předgarážový mechanik. Hodlám tady teď vytáhnout elektrický ventilátor chladičové stěny z mojeho Passata B5 1.9 TDI PD 85 kW, rok výroby 2000, kód motoru tuším ATJ. Takže tady je elektrický ventilátor chladičové stěny. Tady je ten, co je poháněný řemenem příslušenství, drážkovaným řemenem. A tady pod tímto krytem je patice toho ventilátoru. A teď nevím, nepamatuju si, která to byla. To zjistíme každopádně. Ten kabel od toho ventilátoru vede tak, že tady je teda kabel od toho ventilátoru, pak jde dolů mezi těma dvěma vrtulema, pak jde podélně dole kolem trubky od turbomychadla, která je zároveň výstuhou vepředu pod nárazníkem. Vede takto, pak nahoru a sem do těch patic. A nevím, myslím, že to bude. Myslím si, že to je. Já totiž ten ventilátor už jsem měl jednou rozebraný a kompletně jsem rozdělal a je tam problém, to, že by to bylo, nejsem si úplně jistý. A je tam problém v tom, že jsou prostě sešupané uhlíky. Původně jsem měl vymýšlené, že to rozeberu, očistím, uhlíky vyměním a dám dohromady, ale když jsem si spočítal práci, díly, tak to vychází lépe koupit druhý. Když se dívám tady, že je to kabel červený a nějaký jakože béžový, tak by to mělo být toto. Jo, i podle tloušťky. Když jsem to měřil, že tam opravdu napětí je a ten ventilátor se nevrtí, takže můžu to proměřit, ale mělo by to být úplně v pohodě, že napětí tam jde. Je opravdu problém spíše v tom samotném motoru ventilátoru, že jsou sešoupané a potřebné uhlíky. A to je celý problém. Takže sundám ještě tento kryt, ať se k tomu líp dostanu. A pak uvidíme, pokud budu muset sundat tady tu výstuhu té chladičové stěny, tady taková tyčka, tak to budu muset povolit, vytáhnout, protože pod tím je vlastně ten kabel. A pak vypreparuju ten kabel a jak už bude vypreparovaný kabel, tak už bude v pohodě. Už tady sundá akorát to nasávání, nějaké tedy plasty a už stačí povolit tady jeden vrut, pootočit to, vytáhnout a už je vyhráno. Tak nebudu kecat a jdu na to. Chytl jsem první do ruky křivý šrubovák, tak tady vyšrobuju rovnou ty plasty. Tady ten šrubovák od té německé firmy Vera, tak není vůbec špatný, drží se dobře v ruce všecko, ale mám zhruba půl roku a už je opotřebený. Jo, je vidět prostě, že při povolování je tam takový žvíklý. To jsem po něm nemlátil kladivem nic, tady prostě nejde vidět, není, že bych potom mlátil kladivem nebo něco a na to, že to stojí nějakých 200-250 korun ten šrubovák, tak docela zklamání, jako no. Protože úplně to stejné vlastně, nebo ne úplně to stejné, to bych neřekl. Chtěl jsem říct, že úplně to stejné dělají šrubováky z Lidlu, ale nedělají. Když to tak vezmu vlastně, tak oni nedělají úplně to stejné, protože oni se jako tak opotřebí, ale ne, tak to úplně žvíknou, no. Škoda, takže si dobře v ruce všecko. Na začátku byl úplně parádní ten šroubovák, ale teď nic moc už. Tak. Já nikdy nevím, jak tady toto mám se tam odsvaknout, protože nevím přesně, kde jsou ty zobáky, které to drží. Tak tady jo. Tady jsou ty dva zobáky, tak asi tak to by to bylo nejlepší sundat, jakože tak, pak to posunu nějak tak, no, ať to tak nervete. Teď jsem to tak zabral a ne moc strojařsky, ne moc odborně jsem to sundal. Takže tyto kryty máme. Teď sundáme ještě ten hlavní a pak se budeme posouvat na tu elektriku.
Tak. Klid motoru. Volíme, ať se k tomu líp dostaneme. Motor je dole. No, a teď tedy, toto je ta patice. Jsem o tom celkem přesvědčený. Tam mám jeden stavovací pásek, tam mám druhý stavovací pásek, ty odsvakám. Půjdu postupně, pak tady je šroub na 10 klíč, no měl by na 10 klíč, já už jsem to nahradil nerazivým šroubem, protože byl asi nějaký zarazlý, nebo nevím proč. Prostě jsem ho nahradil. Dole je na matice, ukážu. Povolíme výstuhu a odděláme tu elektriku a je to práce jako na 20 minut, takže to je úplně v pohodě. Kameru jsem přesunul, toto je tady ta patice, kterou my pak budeme potřebovat rozpojit. A tady je, no jsem ještě sunul možná trubku, to je ne trubku hadicovou turbo Michadla. Tady je spona, jak se rozpojuje. Nevím, jestli na té straně blbě tam teď vidím. Blbě tam teď vidím žrubovák plochý. Ta spona jde rozcvaknout, aby člověk se dostal k tomu, k těm kabelům, aby mohl vyndat. Tak. Takže vítězství číslo 1. Tady po kousek níž mám stavovací pásek, tak to rozcvaknu. Zkusím se necvaknout do kabelů toho. To možná jenom zmáčknu sikovkama. Když se bojíte někdy, že byste mohli cvaknout kabel někde, tak to v motorovém prostoru, tak ono stačí vzít sikovky, zmáčknout tu kostku toho stavovacího pásku. A ono, jak se rozmáčkne, tak ten zobák, který tam drží ty zoubky, tak on to pustí, ten stavovací pásek. Tak to zmáčknu a teď by to mělo jít sundat. Tak, přesně jak jsem řekl. Já to zmáčknu a tady ten zobák, který drží ty zoubky, tak on to pustí. Takže tak, tu máme další část pořešenou. Toto je ten náš vysněný kabel. Posuneme se dále. Zkusíme ještě jiný úhel záběru. Vždycky trochu je to těžké tu kameru dát nějak rozumně, tak aby to natáčelo to, co já chci, a nejenom jakože jak mám ruce v motoru. Tady je normálně ten zámek kapoty a tady pod ním je 6 šroubek na 10 klíč. Takže ten povolím a půjdeme spod auta, tam je matička, tu úplně vyšroubujeme, pak vyšroubujeme tento šroub a budeme tu výstuhu moc vyndat, aby jsme se dostali k tomu kabelu. A já když jsem to dal minule, tak si pamatuju, že jsem tam dal ale stahovací pásek, je tam stahovací pásek na té výstuze, takže na té tyčce. Tak se vydavě, jak ho teda odsvaknu. To jsem si teda na sebe udělal dobrou pastičku. Jo, tak každopádně jdu ze spodu, povolím tam tu 10 matičku, co tam je, a posuneme se dále. Rozpojím ještě tady tu patici, když budu ležet pak pod autem, tak to rovnou můžu protahovat ten kabel. Kdybyste nevěděli teda, jaká je ta patice z tady těch všech, tak se stačí podívat sem na ten elektrický větrák hladičové stěny a tady vidíme, že je tu nějaký černočervený a nějaký béžový kabel, jo, že jako byl asi jiné barvy dříve, ale teď už je prostě béžový. Tak se podívám sem, jo, a vidím černočervený a béžový
a kabely zhruba stejné tloušťky. Jo, tak vím, že toto je ta patice a že toto musím rozpojit, abych to protáhl. Takže rozpojím, protáhnu si to pod auto, tam jsou pak takové C-čkové spony, řekněme, tak z těchto taky sundáme, pak budu muset saknout ten pásek, to jsem si teda pomohl tehdy. A protáhnu ten kabel, sundáme ventilátor a je to hotové. Pokud máte nechty, tak nechtám, pokud nemáte nechty, tak tenký šroubováček, jedna strana, druhá strana a jde to rozpojit, jo. Je to dvoupínový konektor, dvoupínová patice. Když už jsou tady, tak rovnou to můžu protáhnout ten kabel postupně dolů. Ať už tam nečaruju tolik dole, ale už tam mám nachystaný kabel. Teda možná, no, ten kabel je tak tvrdý, že se to nedaří protáhnout. Přece jenom jako 20 let, víc jak 20 let na tom autě jezdil. 24 let v podstatě. Tak. Je tam dole. Posuneme se pod auto. Ze spodu auta, když se podíváme, tak toto je matice, která je na tyčku tu výstuhu, jo, mezi těma dvěma vrtulema. Takže tu povolit a úplně vyšroubovat, protože já si asi úplně vytáhnu, jakože nemusíte asi to úplně vytahovat, ale já si asi úplně vytáhnu tu spěru, ať se lépe dostanu k tomu kabelu. No a pak tady, doufám, že to aspoň trochu vidět, je teda ten náš kabel a opatrně ho začnu vyndávat. Tady jsou takové, tak teď nevím, jestli jsem ho zase neurval. Jo, tak tento jsem zase ulomil zrovna teď. Ulomil nebo neulomil? Já si myslím, že ulomil. No tady je problém v tom, že jak je to skřehlé, tak já už mám jako pár těch spon tady popraskaných, tak teď to odnesla další, myslím, že to byly 3 nebo 4, tak teď už je to asi jenom 1, no. Tak opatrně to z těch spon prostě vyndat. A já si to teď budu muset poprat s tím stavovacím páskem, který je tam na té spěře, nevím, jestli to bude někde vidět, možná teď to bude vidět. Jo. Blbě se to točí spod auta, takže v podstatě ten kabel prostě protáhnu směrem nahoru, vyndat si tu spěru, jestli chcete, ať tam je více místa a vycvakat to z těch držáků, zkusit nepolámat, jak já teď, s granulovýma rucema a vytáhnout ten kabel nahoru. Tady pokud chcete sundat celý ten zámek té kapoty, tak zezadu jsou tady ještě dva šroubky, jsou to 6, 10 na srční klíč a jdou vyšroubovat. Říkám to proto, protože abych mohl vyndat tu výstuhu, tak si musím povolit tady zámek kapoty, abych ji pak mohl vytáhnout. No. Tak nebo vytahovat nemusíte, stačí jako povolit, posunout si ho stranou, ať ten kabel jde nějak různě protáhnout, ale já, jelikož tam jde stavovací pásek, tak tady s tím teď budu chvilku čarovat, abych ho tam odsvakal, abych ho tam dostal. Vždycky se bojím, když tam dávám nějaké kabely, tak aby ty kabely se neprošoupaly, takže já vždycky opatrně ty kabely tam dávám nějak tak a připáskovávám, tak aby se právě neprošoupaly. Tady je problém třeba v tom, aby se ten kabel neprošoupal o řemenný příslušenci, kdyby se nějak opravdu jako hodně blbě pohl, tak jsem ho tam radši připáskoval. Po 10 minutách přemlouvání jsem tam ty pásky odsvakal. Teď by to mělo jít i protáhnout ten kabel, já možná si ještě po to lehnu, posunu to. Každopádně teď by to mělo postupně jít. Tak, kabel je venku, paráda. No a teď zase posunu kameru. Tady je ten elektrický ventilátor. V těchto místech, ještě ukážu, je vrut na křížový šroubovák. Ten se vyšroubuje a tuším, že tímto směrem takto
se ta vrtula posune a pak už jde vytáhnout tady tímto prostorem, který nám tu vznikl, když jsme zdemontovali ty plasty toho nasávání. Křížový šroubovák. Vyšroubovat tady ten vrut. Tak, vrut je vyšroubovaný. Teď ten ventilátor by měl posunout jedním nebo druhým směrem. Já si myslím, že tak jak jsem ukazoval, by se měl posouvat. Na druhou stranu. Tak ne, tak jsem kecal. Tak je to na druhou stranu. Tak je to takto, jo? Tak. Pro zajímavost, tak to dopadl ten pásek, co tam byl, co jsem tam dával. Teď je tu ten větrák. Určitě se tam jde vytáhnout, protože už jsem ho měl vytažený. Jenom je to ježek v pleci. Myslím, že jsem to nějak posouval tehdy. Nebo otáčel. Zatím ještě patici od světel, předních světel. Tak patice je hozená, ať ji nepoškodím. Můžu se tam posunout s tím větrákem a i tak. Ventilátor je venku. Tady jsem ještě zavadil o kabel, ten tam vrátím. Od čeho je to kabel? Nevím. Musel bych se pořádně podívat. Nevím, od čeho je. Musel bych přemýšlet, se mi nechce. Tak. Vrátím tam nějaké ty věci prozatím, protože teď s tím budu chvíli jezdit, s tím autem, bez toho ventilátoru. A odpoledne, když už budu mít náhradní díl, tak ho tam zpátky hodím ten nový díl, ten nový ventilátor. Takže to dám nějak dohromady, tady akorát lehce spásku, tady nějaké ty kabely zase. Přidlám zámek kapoty, přidlám výstuhu. A bude to. Odpoledne tam budu nahazovat nový ventilátor. Auto jsem dal tady do kupy, mám ho kompletně v kupě. Kromě teda toho větráku, který tam chybí. Větrák tam není. A tady, když se po to ještě podíváme, já to zkusím ještě rozhodit v rychlosti. Tady se musím podívat, jak jsou tam ty zobáky, abych to vždycky tak netrhal ten plastama. Tam sice je stejně prasklý jakože, takže bych chtěl vyměnit. Ale i tak, jo, tady jsou zobáky. Tak, abych to příště netrhal. A tady ten konektor, tu patici jsem dal do igelitu, aby se mi nenamočila, když jsem s tím chvíli jezdil. No a ten šroubek, jak jsem se bavil, tak on je tady v těchto místech. Jo, tady prostě. Je tam vrut, ne šroubek, ale vrut na křížový šroubovák. Takže tak, no. Takže to v kupě, já to za chvilku budu dávat dohromady s novým větrákem, to auto.